pomyslně vyměnil ty otázky a kdybys měl pojmenovat ty priority, protože že člověk, když takhle hodně cestuje, tak získává ten nadhled. Člověk zná to, když na chvilinku odjede do zahraničí, pak se vrátí, tak to vidí jinou optikou. Když je tam díl, studuje tam nebo pracuje, zase to vidí jinou optikou. Ať už v tom negativním nebo v tom pozitivním, co by měla být priorita třeba pro Českou republiku? Tady vidíme tu atmosféru, vidíme tady strach o ekonomiku, válku, bohužel teda ty jsi k těm informacím sosnul hodně blízko teda, ale víš, kam mířím, jako co by mělo být tou prioritou, jako se nezbláznit, protože lidi dost blázněj, nemít strach, neválčit, jo, nebo nějak jako, co by mělo být tou prioritou? Co by mělo být prioritou, na to ti odpovím, ale vzpomněl jsem si na něco, jo, ale já na to možná zapomenu. Ne, povídej. Že když jako čtu někde v komentářích na sociálních sítích anebo prostě v novinách to o té jako válce a o tady tom, já bych vlastně každému přál ten zážitek. Aby prostě někde v nějakém městě, kde 100 metrů nebo kilometr od tebe padají prostě fakt jako rakety, když vidíš prostě denně ty desítky mrtvých nebo postřelených lidí a nebo i zraněných jako dětí a nebo žen, když tam vidíš to zoufalství prostě těch důchodců a těch lidí, kteří tam prostě přišli o svůj dům a kde tam bydleli, i když se jako válčili a nechtěli prostě nikam jako odejít. Tak je úplně jedno, jestli je to na té nebo na té straně. Ale prostě ty lidský příběhy, že přijdou prostě o rodiny, o děti, o manželky, tak nikdo z nich tu válku prostě nechce. Jako. Nikdo z nich tu válku, jako kdo tam je, nechce. Většina určitě z nich to nechce. Většina. Ani Rusáků, ani Ukrajinců. Že? A ty lidi, kteří prostě jsou tady v bezpečí, v teple prostě domova, a agitujou, prostě podporují válku, chtějí prostě, aby se jako válčilo. Já bych jim přál, ať jdou na jakoukoliv prostě stranu, ať si to prostě zkusej, jako tam bejt, to vnímat, vidět prostě ty, jak to tam je, slyšet tu střelbu a uvědomit si, že každou chvilku prostě ta střepina nebo ta raketa může dolítnout tam a můžou být jako mrtví, že ono je něco jiného bejt jako tam, anebo to aspoň ochutit. Ale myslím si, že nikdo si to prostě nedokáže uvědomit, že to není prostě akční film, že to prostě je nějaká úplně jako... debilní videohra, viď? A to si myslím, že ty lidi si vůbec neuvědomují a snaží se prostě... Nevím, pro mě je prostě mír na prvním jako místě a dosáhnout mír skoro jako za každou cenu, ale nechci prostě fakt jako jít do nějaký politiky anebo mluvit o tom, kde je pravda, kde není pravda, kdo za to může víc, kdo za to může mít. Ne, ale já si myslím, že nikdo z těch rodin, která tam prostě žije a která přišla o x jako dětí a lidí, nechce, aby prostě nikdo z nich ještě umřel z té rodiny, aby se mu ta rodina zmenšovala jenom díky prostě tomu, že je válka. Jako. My jsme přesně zhruba před rokem, myslím, že to je přesně rok, jsme dělal jsem rozhovor se syrským uprchlíkem, který žije v Čechách se svojí rodinou a tak těžko se mi kladly otázky, protože jako vlastně dost mi připomněl jeho slova, protože odpovídal v podstatě v koncentrovaných, jednoduchých větách, ale zcela jasně. Že si myslel, že to bude nakrátko, nebylo. Že žili tam nějaký jako, ne sice úplně život, ale pokojnej a najednou všechno bylo jinak. A že hledali ten mír a lásku, to možná prostě jako doporučím tady rozhovor s Ramim. Uh-huh. Úžasný rozhovor. To spíš tak inspirace pro diváky. No a co myslíš, že by mělo být tou prioritou teda v české společnosti, když se to takhle vyhraňuje hodně, my se tady veřejné sbírky prostě na zbraně a vlastně nevidíme jiný východisko než válku. Jako, a teď mluvím o té větší, že? Protože tlak budí protitlak. Já to vidím tak, že každý by prostě měl jako začít u sebe a každý by prostě měl najít jako mír ve své duši a i když to zní prostě jako ezotericky, vždycky přítelkyně mě za to nadává, že vytahuji často nějaký jako ezoterický jako témata. Víš, kolik lidí to tady řeklo, tuhle větu? Pozitivně myslím teďka, no. A v různých úrovní a povolání. Protože když já vidím, jak já vlastně, když jsem sem přijel zase po čtyřech měsících, tak hrozně jsem byl překvapený, protože jste tady měli volbu prezidenta, a jenom tak z dálky jsem prostě pozoroval ty nálady a potom jsem tady byl středem nějakých jako diskuzí
A ty bláho, to byla nenávist. Úplná nenávist mezi lidma. Lidi, kteří byli v celku kamarádi, se málem jako zrubali kvůli nějakým politickým jako názorům. A ta nenávist, mně přijde, že je tady obrovská. Já nebudu říkat, jestli se uměle nebo vytváří, nevytváří, ale vlastně to, že jsme se před 20 lety, 30 šli do hospody, bavili jsme se o politice, když jsme spolu nesouhlasili, tak ale nešlo to do nějakých jako urážek, nešlo to do roztrhání jako přátelství a dokázali jsme spolu komunikovat. Teďka ty lidi nejsou tolerantní vůči jinému názoru a vlastně nemají, jako nechtějí ani pochopit úhel pohledu toho jako druhýho. A začala bych, říkám, jako u sebe, no. Bejt jako laskavej, bejt jako ohleduplnej a myslet, že každý člověk přemýšlí a myslí nejlíp, jak jako umí. A jestli tebe vedou k nějakému názoru, nějaký myšlenky nebo nějaký pohledy, já se tě rád jako vyslechnu, ale nebudu tě za to odsuzovat, protože máš svůj pohled, svůj zkušenost a došel si k tomu nějakým jako způsobem a můžeme pokojně jako diskutovat, já ti můžu říkat nějaké svoje myšlenky, svoje názory a nebudu tě jako přesvědčovat, ale taková ta netolerance k ostatním jako názorům, ta si myslím, že nás jako ještě spíš jako odděluje a právě, že nás jako vrhá do nějakých jako agresivních vln, jako, protože když nebudeš tolerantní prostě k jinému jako názoru, tak budeš čím dál tím víc jako agresivnější a budeš teda povolnější třeba si vzít jako flintu a bojovat proti někomu, kdo má prostě jiný jako názor. No, bohužel to tam vlastně začíná v takových jako konfliktech, se to pak jako, že, jako rozněcuje. Bojím se toho, jak ta nenávist se v té společnosti prostě stupně, že je to krásný jako podhubí k tomu, aby najednou celý národ toleroval to, že půjde jako do války bojovat proti někomu, koho nenávidí. Asi takhle. A ta nenávist si myslím, že je prostě nenávist, pomstichtivost, netolerance, že je takovej ten největší jako bubák, který, z kterýho jsem jako smutnej. A jsem smutný z toho, že to těm lidem vlastně nevadí, že něco nenávidějí. Já se snažím nenávidět nic, jako nevím, o čem bych řekl, že to fakt jako nenávidím. Pro mě by to byl největší jako potupa něco nenávidět a největší vlastně prohra sama před sebou, kdybych řekl, že někoho něco nenávidím. Prostě to, že se mně nelíbí jeho názory, její názory, neznamená, že ho budu nenávidět, anebo že mu budu chtít ubližovat, nebo že se budu mstít někomu, nebo že budu chtít, aby se mu něco stalo špatného. To bych bral jako prohru sám před sebou, jako kdybych takovýhle emoce vůči někomu nebo něčemu jako měl.